Toto je zápis v deníku. Už jsem ztratil počet, stejně jako jsem ztratil počet dní, jak dlouho tady to trvá. Stále jsem totiž na cestě porazit Oblivion na 100% se všemi questy. Mé tělo začíná vypovídat službu, ale má víra je neochvějná. Zdravíčko, dámy a pánové, podle délky videa rozhodně můžete usoudit, že dneska opravdu plánuju dohrát všechny vedlejší úkoly v této videohře. Konečně získám svou svobodu. Většinu práce na vedlejších úkolech už jsme oddřeli minule, takže teďka už se postaráme pouze o venkov a tam si nechali ty nejjednodušší questy, jak jen jednoduchý questy můžou být. Mimo pouze pár questů, který měl nějakou zajímavou premisu, tady pouze byly úkoly na to, aby si šel něco zabít anebo jenom něco získat z nějakého nejbližšího dungeonu, což samozřejmě nebylo nějak extra zajímavý na to, abych ohledně toho dělal separátní video. Výjimky, které ale vyčnívaly, byly třeba neviditelná vesnice, kterou si musel odčarovat a přitom si nasadit tento prsten, jinak budeš mít navždy, už do konce života, nulové štěstí. Kéž by tento fakt vědělo moje 12-leté já. Nebo tu taky byla usedlost, která byla napadena gobliny, protože se vyskytly uprostřed goblinní války. Tento malý, obskurní sidequest tě má naučit ještě obskurnější mechaniku, což jsou goblinní války. Můžeš goblinům buď to zabít šamanku, anebo ukrást jejich totem, což rozpoutá mezi kmeny válku. O tomhle jsem vůbec nic nevěděl, stejně jako 99% všech ostatních hráčů. Ale ovšem ten nejlepší úkol je to, že pro tajto Kajita musím získat zpátky jeho brambory, proto aby mohl udělat bramborový chleba. Bramborový chleba je geniální věc, stejně jako většina ostatních věc, co jsou dělaný z brambor. Kámo, brambory jsou tak multifunkční. Brambory, ty vole! Co je špatnýho a je to udělaný z brambor? Existuje něco takového? Ještě stojí za zmínku to, že když jsem šel vypráskat nějakýho nekromanta, tak jsem našel náhrdelník násilí, který, jak můžete vidět, nám pomůže páchat hodně extrémní násilí. To si děláš prdel. No ale všechny tady ty otravné vedlejší úkoly jsme v tajtom videu přeskočili. Záznamy z těch questů jsou na druhém kanále, kompletní záznam ze streamu, pokud to chcete vidět, protože v tomhle videu se primárně budeme věnovat těm nejlepším úkolům ve hře, což jsou nečekaně Daedrické svatyně. Daedrické entity v Elder Scrolls jsou prakticky něco jako bohové, akorát rádi dělají neplechu. My ale v rámci našeho těžce sandboxového gameplaye jim můžeme pomoct dělat tady ty neplechy a získat za to skvělé odměny. Naše moralita je tázatelná po tom, co pomůžeme tady těm výtržníkům, ale sakra vy víte, že já bych to nedělal, kdybych nevěděl, že je to sakra zábava. A tak se pohodlně usaďte, protože všichni víme, že tady tu bude dlouhá jízda. Dneska jdeme na Daedric Shriny, mám pocit. Už teďka mám bolest z toho, co musím pro ně vlastně získat na to, abych se jim zavděčil. Azura, svatyně Azury, to už mám dokonce, už je připravené. I have seen your name, traveler, and heard it whispered in twilight. I ask a service, which holds promise of fame and reward. Many years ago, five followers slew the vampire Dratic. Dobrá práce. Teďka jsou z nich upíři. Tak se zabíjí, ne? Ne, chápu, že sebevražda je někdy docela jako těžká pro lidi. Pro mě ne, já bych hnedka skončil. Ne, dělám si prdel. Chápu, že jako když jsi upír, tak jako a potom se nechceš moc zabít, no rozumím tomu. Ale jako na to, abys fungoval jako upír, musíš ubližovat ostatním lidem, takže to bych si možná už jako asi zabil, upřímně. Zase na jednu stranu, když jsi upír, tak máš potom dostatek času na to, aby si zhlédl všechny díly Naruta a Boruta. A možná i One Piece. Takže chápu, že to může mít jisté výhody. Což mi dá připomíná, že jsem neudělal ještě ten jeden side quest na léčbu vampirismu. Což teda znamená, že jsem... já hořím a asi chcípnu. Což znamená, že jsem vlastně neudělal všechny ty side questy. Takže budu se muset stát potom upírem na to, abych všechno dokončil. Tak to se nechám asi až na finále, no. Ty máš Xbox Armor. To není Xbox Armor! To není Xbox 360 Armor. Thank you, mortal. Není záč, není záč. Azura mi poděkovala. Uvolnil jsem duše stoupenců a budou teďka tady svíčky pro ně. Nádhera. A dala mi hvězda Azury.
což je prakticky soul gem nekonečný, který můžeš používat navždy, na furt. Vždycky tam můžeš polapit jakoukoliv duši, teda myslím, že nemůžeš lidskou. Lidská duše, to je až moc, kámo. Teďka potřebujeme Sheo Goratha, to není někde tady. Jo, je tady můj boj Sheo. A jeho uctívají třeba svlečený lidi, lidi, co nemají rádi kalhoty. Mají divný fashion statement. Zase nemají kalhoty, a nebo jsou kompletně nahý, no. Ten Daberce v Shivering Isles DLC pro Sheo Goratha, ten je mnohem lepší, ten je jako fakt dobrý. A tak to je ten Daber, co dabuje prakticky imperiály, všechny imperiály ve hře. Ten má jako fakt dobrý hlas. Martinovi třeba zmizel, Martine, dobrá pleťová maska, musím fakt jako uznat. Tady jsou kadžíti, kteří jsou fanatický a jsou trošku jakože taky divný. A mají vlastně jako proroctví, že skončí svět, když, nevím, rozstavíš Sejra nebo něco takového. Ne, já rozstavím Sejra na to, aby sem přišli krysy, že jo. Martine, přestaň dělat blackface. No dobrý, přestal. Když jsem byl hodný a řekl jsem mu, ať přestane, tak on přestal. Už jsou tady krysy. Armáda krys. Představ si, kolik soul gemů bych teďka naplnil. Boys, myslím si, že je na čase spáchat extrémní násilí. Zavřete na chvíli oči, tohle nebude hezký. Oh, ty krysy všichni jdou, oni jdou po mně. Oh fuck. Oni na mě gang upnuli. Krysy na mě prostě půl upnuli, ty si děláš prdel. Počkej, ne, já potřebuji naplnit soul gemy přes ty parchanty. Martine, ty nejenže děláš blackface, ty ještě... Ty doslova mi tady ruinuješ můj úplně geniální plán. Fakt děkuju, ty vole. A zase černej, no tak to je fakt výborný. Tak, teďka musíme otrávit ovce teda. Jo, sem dáme ten jed. Poslední secret znamení je... že začnou pršet hořící psy. To je ono. Ty psy nemůžu taky sníst, takže jako, co se dá dělat. Počkej, ty ovce bych mohl sníst. To proroctví, ale víš co, můžeš tady koupit postel na noc. Doufám, že se zbavil, ano. Dostali jsme Vabbajack a Vabbajack je... Vabbajack na cíl. 10 použití, náboj 3000. Ty vole. Je to hodně drahý, no. To je škoda. Představ si situaci. Jdeš tady do náhodné zříceniny. A máš tady třeba nepřítele. Kde nepřítel? Ukaž se. Máš tady třeba dryádu. Dryáda je prostě otravná, tak na ní dáš Vabbajack. A je z ní ovce. Takže potom jdeš a ukončíš to. Vabbajack je docela OP. Ono je i šance, že se promění ten nepřítel na ještě silnějšího nepřítele. Ne. Já myslím, že na essential charaktery to bohužel nefunguje. Já jsem si dovolil dát Vabbajack na Adoring Fana a on mi crashnul hru. On je silnější, než jsme si mysleli. Žádný muž by neměl mít takovou sílu. Namira chce, abych měl malý personality, malou osobnost. Že mám být prostě troglodyt, ty vole. Jsi laskavý slaboch, vychovaný v tom, co se smí a nesmí. Lidi tě mají rádi. Vrať se, až se z tebe stane darebný ničema. Ale Wiki píše personality menší nebo rovnající se 20. Počkej, charisma? Co je charisma? Charisma není žádný stat. Mně se tady objevá český překlad totiž. Já se prakticky jdu jenom ožrat na to, abych vyvolal Daedru. Víc lektvaru nemůžeš vypít. Jakých lektvaru? To je levné víno. You dare approach my shrine, child of light? You who walks this plane basking in the light of the warm, cruel sun? Asi jo. Dobře, teďka se právě přesouváme do těch daedrických princů, kteří už prostě jsou tak trošku jako zmrdi a velcí zmrdi. Jakože fakt je nemůžeš prostě respektovat, jako. To nejde. To je jako kdyby si šel a respektoval YouTube prankstery. Prostě nedává smysl. Musím jít do Angy a v Anze musím nechat lidi, aby žili v temnotě a špíně. Na miru uctívají vovko hráči, bojí se světla. Holy shit, tady je opravdu temnota. A oni mě vidějí stejně. Tak sleduj. Okay,
Oni se bojí světla? Tak to jsou prostě redditoři. Arkej, jak vlastně opakuje ten stejný dialog. Yo, what up, čau. Take care. Co mele furt, on opakuje furt ty stejný dialogy úplně, Teďka se bijou mezi sebou. Moji Discord uživatelé byli osvobozeni. Ano, boys, to si děláte prdel, odražení poškození a kouzla už zase? Já odrážím 70% poškození zpátky na útočníka. Plus ještě, tady mám odrážení poškození kouzelného. Dal by si Far Cry? Já normálně, pokud budu číst tady ty Twitch zprávy dostatečně dlouho, tak se ze mě taky stane, ty vole, Sheogora za chvíli mi jebne. A Daedrický princové mi crashujou hru docela. We meet again, mortal, for we have met before. Vajermina je tak nevýznamná Daedra, že ne, myslím, že jsme se jako nepotkali předtím. Žiju ve tvých snech? Ty ještě, že ne ve mých zdech, to by bylo hodně špatný. Tohle je Backdoors v Oblivionu. Boys? Začínám se docela bát. Co se tady sakra děje? Je tady to správná odbočka? No, 57 zlaťáků, je to samozřejmě, že to je správná odbočka. Já jsem nevěděl, že jsem stáhnul Oblivion hororový mod. Nevím, kdo dělal interiérový design tady, ale moc se mu to nepovedlo. Můžu se vyspat na té posteli aspoň? Nemůžu, škoda. Nádhera, nemusím zrovna umřít, ale děkuju. Aaaa, to svině mě paralyzovala. Ty malý vlastně parchlenky u mě paralýzu. Ne. Au, či co mi dá? Jo, tady je aha. Tady je totiž hostilní džem. Aha, já umřu na něj. On dává hrozný poškození. Běž. Do prdele. Já si připadám jako v roguelike videohře. Jak v Isaacovi, ve kterém vždycky máš random roomky prostě, kamkoliv jdeš. Takže počkej. Baba Jack? Potom normál zbraň? A jdeme. A je to. Kámo, Baba Jack je až moc silný. Joj. Pane? V bezvědomí. My orb is returned. And Arkfed will live out the rest of his days in nightmare. To je skvělý osud, jo. Nádhera. Vajermina koule byla odebrána. Dobře, tak její kouli jsme jí museli vrátit. Ale mám lepku zkaženosti. Máš tady psychopata, který teďka jde po tom původním cíli. Prostě tvůj dvojník tě přišel zabít. Můj kůň! Daedrický Lord Sanguin si rád užívá divokých orgií. Má rád 50 prostě odstínů šedi. Prostě Sanguin je ultimátní fuckboy. Another mortal come to beg Sanguin to add a bit of spice to an otherwise tragic. Dám mu trošku spice do mého sexuálního života. Legendy říkají, že Sanguin vymyslel butt plug. Sanguin je enjoyerem análního deštníku, ale ne. What are you doing here? You don't look like one of the party guests. I don't remember you on the list. Nejsem na listině. I'm not all that sure about you. But you're dressed for it. Can't imagine dressing up for any other reason. Go on in. Že jsem oblečen správně na to? What? Tohle je dostačující oblečení? I mean, okay. Těch strážníků, já se bojím. Anyways. Well now, what do we have? Co se stalo? Oni jsou nahý, aha, chápu, oni jsou nahý. Víc. Co? Já jsem taky nahý, ne? Kamu, já mám tak 10 FPS právě teďka. Na Adoring Fena taky. Svlékněte Adoring Fena. Na nic, tak jo, jdeme na... Mizíme, boys. Kamu, ty vole, prank byl úspěšný. Opakuju.
Rousing. To není správný překlad, by the way. Famózní úspěch neznamená rousing úspěch. Dobrý. Dostal jsem růži Sanguina a v truhle mám mít své věci. Tak, ale co dělá Sanguin Rose? Vyvolá Daedrotha, co po něm potom jde? Očekával jsem víc teda. Očekával jsem víc. Jako kdyby mi prostě dali stávku, která svleče nepřítele, tak je to mnohem lepší, že jo? Malakath je daedrický princ lží, klamů, pokrytectví. To požadujou všichni, takže nevím, jak je to chytrý, ale OK. Doteď jsem v této hře ogry zabíjel a teďka je mám vysvobodit? Takže prostě Malakath dohlíží na všechny své ogry, gobliny a nejhůř orky. I don't believe I asked for your opinion. Jak mě zničil. Nepamatuju si, že bych se tě na něco ptal, kamaráde. Možná bys měl jít do pustého dolu zjistit, kdo se kurva ptal na tvůj názor. Musím vysvobodit ogry. What? Tady jsou parchanti s plnou daedrickou. Ty daedry se sem ani nevejdou, ty vole, pojď sleduj to. Kolik je tady těch lidí? Těžký. Tak. Good job. No one owns ogres but me. Volendrung by měl být extrémně těžký, pokud si pamatuju správně. 60 zatížení. Ale má paralýzu. Stop. Hammer time. Tu-du-du-du. Kamo, paralýza. Takhle aspoň ty vole hromadně dám paralýzu. Ne, on už zmizel. Oni oba dva už. Někoho zabili? Já jsem to nebyl, on se zabil o mě. Tenhle se taky zabil o mě, přísahám. Spadne z těch schodů. Zaplatit pokuty, 3000? Ano. Tak pojďte sem dovnitř, ať to vidíte. Tak, zaplatit pokutu. Splatím pokuty. Teďka jsem doslova zaplatil tu pokutu, jste normální? Teďka jde po Martinovi. Proč jde po Martinovi? Jako ten strážník zmlátil Martina, což je přesně to, co si zaslouží za to, že se snaží být morálním hrdinou. Meridia je vesměs princezna světla a života. Takže zase jedna z těch dejder, která není úplně jako zvrácená. Modlím se ke tvému stehnu. Tak. Počkej, okej, tady to je až moc, no to je jedno. Co můžu na... Ektoplazma. Tady máš mou ektoplazmu. Ježíš, oni tady jsou... Oni tady furt stojí, ty Battle Mageové z té Mages Guild questlinky. To jde, prosím. Už je nech jít do... Už jim dej skript, aby mohli jít domů. Nech je jít domů za svou rodinou, za svou manželkou. Tak jo, tak jdem vraždit. Další den, další důl, který potřebuje vyčistit. Já doslova dělám z duší baterky. Dej mi svou duraselku. Tak, kolik mají sakra těch elixírů? Zabil jsem nekromanty. A mám pocit, že jsem si doplnil elixíry do konce hry. Hele, není zač. Kadžícký prsten. Chameleon 35% a posílení rychlosti. Dále máme Nocturnal. Vlastně od ní je ta maska, kterou máme, Grey Foxe. Tak ta maska je prakticky její předmět, ale někdo ji šlohnul, aťka jsem ji šlohnul já. Takže... čau asi. Ty vole, hnědý medvěd ne. To je nejsilnější Apex Predator, ty vole. Oh, never mind, už není. Bejvávaly časy asi, no. Oh. To vypadá jako oko. Tak jako měl jsem to oko označený na mapě, takže nebylo moc těžký jako se trefit. Věčný paklíč. OK. Posílení odemykání 42 věčný klíč. Počkej, on skeleton key boostuje ještě lockpicking o 40. Ještě jako bonus k tomu, že odemyká všechno. Svatyně Perita. Jo, tyhle jsou prostě uzavřený v kombatu a to nejlepší na tom je,
že je prostě můžeš mlátit, jak jen chceš. Oh, what the fuck? Co to bylo? Že je můžeš mlátit, jak jen chceš a oni nikdy nezemřou. Okej, to bylo docela vtipný. Pokud nechceš tu odměnu z tady toho Daedrického šrajnu, tak možná si ho nech na to, aby si mohl levlit své statistiky. No, nádhera. Okej, kašleme na to. Můžete... Co jsi udělal se Stínomilou? Ty idiote! Ten krk, what the fuck? To je ta nejvíc prokletá věc. Co jsi to udělal, Martine? Found my shrine and you have seen my followers. Způsobil mi potíže. A proto si z nich udělal mlátící pytle na levelování skill pointů? Děkuji, teďka to reálně jako hezky nasvítil. Perite je daedrický princ infekce a nakažení. Je to daedrický lord blití? Takže lord velkého hnisu a pořádného zeblití? Co to je, ty vole? Tak doufám, takže pokaždý, co se zebleješ, tak je to prostě to, co chtěl Perite. Tak jo, kde jsou ty duše? Dobré ráno, Oblivion. To si děláš, prdel, koukej, kolik jich tady je. To přeskakuju. Takže... A to stihnu, to zvládnu. Já prostě proplavu lávou. Jan Novák už je docela... Kámo, Jan Novák je extrémně přefarmený, on prostě projde lávou. Jak je? Běž zpátky, užívej. Není zač, Hoši, není zač. You have returned my followers, mortal. Za odměnu mi dal Spellbreaker. Jako odražení kouzla 30%, to ještě za 16 000 se prodává, ok. Mephala je daedrická princezna, která se specializuje na vraždu, lži, klamy, sex a tajemství. Ano, tajemství. Mephala tugs the strings of mortals for her pleasure. Are you sure you desire audience with webspinner? Ok. To je super náhodný fakt. Jo, to je jak máš tu vesnici a musíš ji poštvat proti sobě. Máme tady usedlost, temných elfů a nordů. Jsou nejvíce rasistický národy. Teďka na něj vložím tu dýku. To by mohlo se rozpoutat chaos, ne teďka? A on mě ani neuslyší přicházet. To je na tom to úplně nejlepší. Nebude vůbec tušit, odkud tady to přišlo. To mohlo dít o něco snáš? Teď jenom někomu povědět, že byli napadeni. Počkáme si do rána. Troll Ulfgar is dead and his clan believes our family responsible. This is madness. Nivan has been murdered and by one of the Ulfgar clan. Barbaric Nords, mindless animals. They will pay for their actions. Jo, už jedou to Battle Royale. Joši, nechce to třeba vyřešit nad korbelem dobrého piva? Ne? Jste si jistý, že násilí je finální řešení? Vražda! On se připojil i Martin! Proč se sakra připojil Martin? Do tohle jsme se neměli zapojovat, ale tak jako když už, tak už. A tohle je jediný přeživší. The Ulfgars are all dead. Whatever possessed them to attack us like that? Jo no, co jen se tady mohlo stát, ty vole. Nemusíme všechny vyplenit, že ne? The Ulfgars. Take pleasure in the strife you have caused, mortal. Úplně nejvíc mě to bavilo, takže jsem Ebonová čepel. Ebon Blade. Ten výhled ještě ke všem. Ten výhled. Jako upřímně, neuctíval bych tady tu Daedru, ale jako když máš ve svojí svatyni takovejhle výhled, tak je docela těžký odolat. Ticho na 10 vteřin a pohlcení zdraví. Ježiši Kriste, to není moc dobré, viď? Ebon Blade teda nic moc, ale vypadá docela cool. Hirsin je daedrický princ lovu a bestií a naháněček. Pozor, ten Ebon Blade má 24 base damage. Jako to je hodně dobrý. Nabídný medvědní kůži. Můj lov spočívá v tom, že na něj schodím jadernou bombu, což je nový spell, který jsem vytvořil v Mage's Guildě právě teď. Najdeme posledního jednorožce. O, počkej, my máme fakt zabít jednorožce. Tady se skombila moje představivost s mojí pamětí prostě. Obě dvě tady ty části nefungují tak dobře.
ale spojili se proto, aby usoudili, že budeme lovit jednorožce. Já nechci zabít posledního jednorožce. Naser si, Hirsine. Páchal jsem rasové zločiny, pustil jsem ogry na svobodu, svlékal jsem lidi, dělal jsem všechny různé prostě ohavnosti v rámci dejdických questů, ale zabít posledního jednorožce, tak si děláš srandu? Jo! Já osedla jednorožce, haha, jo! Jan Novák oficiálně podle lore osedlal jednorožce. Poslední jednorožec v existenci a Jan Novák si ho přivlastnil. On se vrací, ne! Ty si ho nemůžeš přivlastnit. No nic. Tak. Můžeme pokračovat s vraždou. Teďka jsme teoreticky nezabili zabili jsme ho. Je mrtev. Yes, Hunter. Make your offering. Did you taste its flesh and drink its blood? To jsem neskoušel, hele. Mohl bych prosím třeba dostat nějaký kopii? To ve hře nemáme a byl by cool, kdybych to mohl mít. Jako jsou v tom vidět moje svaly, ale odolnost vůči magii 20... Jako ta odolnost je nice, ale není to nic, jako co bych nosil na tady tom levelu. Jako za to, co jsem dostal, rozhodně bych nezabil posledního jednorožce na světě. Další je teda Molag Bal, což je dejdrický princ, dominace, zotročení, bírání duší všech smrtelníků, rozšiřování semínek. Důvod, proč Molag Bal tady na té sošce nemá penis, je protože svůj penis si urval a dal ho Vivekovi. Vivek potom z jeho penisu udělal kopii a tím penisovým kopím probodnul Nerevarina, což je ten týpek, za který ho hraješ v Elder Scrolls 3 Morrowindu. Prakticky v Morrowindu jdeš a chceš se pomstit za to, že jsi zemřel, za to, že jsi zradili a za to, že tě penisově propíchli. I have sworn not to raise a weapon in anger, but you have offended my honor in this most holy place. Prepare to die, devil. OK, tak to bylo, dobře, jak to bylo jednodušší, než jsem čekal. Proč oni musí zabít? Je to dobrý nápad věřit Daedrickýmu? Oh, jo, počkej, já mám vlastně reflect damage. Já mám vlastně reflect damage, ne, ne. Oh. Co? What? Musel mě asi zabít Martin, nevím. Tak to bylo nejdivnější quest zatím tady to, co to bylo. Jednou ten český překlad řekne, že to je absorbovat a potom, že to je pohlcení. Tak si kurva vyber. Nicméně hezká mejska, až na to, že špatný fyzický damage, špatný enchantmenty. No i když, to absorbování té síly, pokud se jako stakuje. No, to by možná i šlo. Boethia. Princezna zápletek, princezna krutosti a mučení. Temný válečník. Why do you summon me? You are not one of my people. Nejsem Envach, to je pravda. Ne, počkej, jsem Envach právě. Turnaj? Říkal někdo turnaj? A tak se mějte lůzři, ty vole, který se tady modlej 10, 50 dní. Já jsem vyvolen a jdu na turnaj. The tournament of 10 bloods. To your right, through each of 9 gates, another chosen awaits you. Takže počkej, takže tady to je turnaj o to, jaká rasa je nejlepší, protože tady jsou, tady je zbylých těch 9 ras, tam na mě čeká. Já bych ho měl nechat jenom mlátit. Kolik mají těch elixírů, ale vždycky. Ahoj, skočí do té lávy, že jo? Oh! A nebo tam skočím já, ty vole. Vole, tak tady to je, tyve, tady to je mnohem lepší jak arena v Imperial City. Shii, tady jsou rasové války normálně. Zabij se. A je po ní. Počkej, pro... Teď je to žena?
Proč Sakra má mužský hlas? Já chápu, že jako je 2023, ale... Počkej, je to teda muž nebo žena? To je Xbox ambasádor. Tady ta hra byla dělána v 2006, to mi neříkej, že byl záměr, aby tady byl transgender, okej. Okay. To není mužský obličej, ne? Wooden elf? Snad wood elf. Prej wooden elf. Ona ta čeština prostě nejen, že to prostě dá zpátky do té angličtiny, ale ještě špatně, on je to dřevěný elf prostě. Nádhera. Kolik má těch šípů? Co to je? Dlouhé dny a v noci v kovárně jste by udělali silného tvrdého expert armor. Můžeš opravit předměty až na hodnotu 125%. Zbraně takto opravené mohou způsobit až 100%. Ale čeho? To už se nikdy nerozvíme. Paralýza? On se stejně o mě zabije, takže... Já můžu klidně mít paralýzu. Já můžu být paralyzovaný a on se o mě stejně zabije. Tak to on se mě třeba ani nedotknul. Chrabrý pokus. Kamo, chrabrý pokus a týpek se mě ani nedotknul. Výborně, jo. Děkuji. Goldbrand, ten by mohl být jako fakt dobrý. Zranění ohněm 22 bodů na úder. Má to 3000 charge, to znamená 76 použití. A má to base damage 27 a je to zlatá katánovitá věc. Tyvo, tohle je dost možná ten nejsilnější meč ve hře. Ten nejlepší meč ve hře. Sleduj to, jo? Dívej se. A jsou prach, ty vole. A jsou prach. Za 108 jeden elixír. Kamo, kdo by to byl čekal, že ta nejdražší věc budou prostě elixíry. Máme jenom 44 tisíc, no big deal. Nicméně Clavicus Vile je daedrický princ triku, obchodu, politikaření. To je takový kosmetický daedra lord mi přijde. A mortal, wonderful, always a pleasure. Perhaps a few service for me, mortal, and I'll reward you. To je fakt Todd Howard. To fakt dubuje Todd Howard. To je fakt Todd. Bring the sword to me, and I'll reward you with my mask. You'll not find a better bargain, mortal. Tady máme teda rozhodnutí, že můžeme buď to tu Umbru vrátit, a nebo si ji nechat prakticky. Přátelé, čekejte tady. Toto musím vyřešit sám. Měli bysme jít za Joffrym? Jak tě ten Martin nenávidí prostě. Já jsem ho protáhl celým Tamrielem a jediný, co jsem měl udělat, je ho vzít za Joffrym. Come then, try your luck. Feel the bite of Umbra. Tak to jsem fakt zvědavý. Bojuj! Au! Čelmy! Škoda jen, že mám divotvorný... ten shield bash? Dobrý pohyb. Ovšem já mám reflekt poškození. Hoši, já jsem vám asi zapomněl říct, že já jsem možná trošku přefarmený. Já jsem možná trošku overpowered. 29 a má to soul trap na hodně chargeů. Umbra je skvělá, ale Goldbrand je rozhodně lepší v té té fázi hry. Ze začátku hry je ale a Umbra skvělá, jako když začínáš hru, tak je to skvělý. Děkuji Todd Howarde. Skvělý deal, tady máš Umbru a já jsem dostal posílení charisma na 20 bodů. Asi ne, hele. You would dare? We had a bargain, little hero. You would risk my wrath for a pitiful little sword? I will be watching you, mortal, and waiting. Tak to bychom měli všechny Daedric Shriny. Až na Hermelína Mora. Nemám tušení, kam teďka jdu, ale je tady nějaká jako hezká cestička utvořená, takže to možná bude směrem na tu svatyni. Daedrický chapadlovitý monstrum všeho vědění. A poslední Daedric Shrine, který já teďka nemůžu aktivovat. Že jo? Nejdeš cestou, kterou on požaduje? Musíš alespoň začít Blood of the Daedra quest. Quest, kde se tě Martin zeptá pro daedrický artefakt. Zábava sice končí, ale už máme před sebou pouze hlavní questovou linku, kterou snad dohraju v rozumném čase. Potom ale můžu říct, že jsem pokořil Todda Howarda.
Tahle jízda byla extrémně divoká a dal jsem do toho tucet hodin a proto jsem extrémně rád, že tady komunita lidí, kteří stále oceňují tady ty Oblivion videa a baví se společně se mnou. Hrozně moc si vás vážím a ta komunita lidí, kterým se začíná líbit Oblivion, se stále rozrůstá. Dokonce jsem přiměl i nějaký lidi, aby si poprvé šli zahrát tu hru, což je pravděpodobně jako ta nejlepší pochvala, co můžu dostat. Díky moc, borci, uvidíme se u samotného finále.